Hovory z Loun na Country Rádiu. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás na 97. pokračování našeho pořadu Hovory z Loun. U mikrofonu Libuna a Lenka Plačková. Ty jdeš po natáčení do divadla, že jsi taková vyfiknutá? Ne, nejdu, byla jsem včera. A proč jsi se doma nepřevlíkla z té zóby? No já jsem nebyla doma, starý mě nepustil domů. Ty jsi byla nalitá? Ani ne, nebyla. Kecá, že tě starý nepustil domů, přiznej se, ty jsi spala u nějakého chlapa, u nějakého herce, že jo? A-a. Jak to máš ve zvyku, na čem jsi byla? To já ani nevím, jak se to jmenovalo. Ale bylo to u toho skladatele, hergot, jak on se jmenoval. Takový hrozně známý, sakra. Takový ten nejznámější. Má takový jméno, který má něco společného s mlíkem nebo s nějakým mléčným výrobkem. Jmenoval se Jogurt? Ne, už vím, Smetana se jmenoval. A napsal taky tu Lišku Bystroušku. Ty jsi negramotná. To napsal Luboš Janáček. Jo a jo, to jsem blbá. No a někde jsem četla, hele, že když tu Lišku Bystroušku hráli v Austrálii, takže ji prej režisér Petr Burian upravil pro australský publikum a jmenovalo se to tam Klokan Bystrouška. Prej byl furt narváno. Dobrý. Proč chodíš vůbec do divadla, když nevíš vůbec nic o našich klasikách, který se proslavili i v Americe? Víš, který náš skladatel je nejvíc známý v Americe? Mládek. Tak určitě. Ty jsi blbá, skladatel vážný hudby, klasický hudby. To nevím, jo. Já ti pomůžu, jmenoval se křesným jménem Bohuslav. Bohuslav? Ty se pleteš, ne? Nebyl to náhodou Jaroslav? Ne, nebyl to Jaroslav Ježek, ten si tam ani nevrz. Bohuslav se jmenoval a to příjmení je vlastně taky křestní, ale v množném čísle a ve druhém pádě. Mm-hmm. Bohuslav Pepiku? Bohuslav Martinů. Martinů! Hloupá. Proslavil se v USA hlavně ve státech Missouri a Massachusetts. Aha. Takový základy, čověče. To znají i bubeníci z metalových kapel. Hele, já jednoho znám a ten, za to, co jsi teď řekla, ti rozbije hubu. Já s nikým jiným nechodila, tak vy o čem mluvím, jeden můj Jarda. No kerej, ty z těch Jardů ale měla víc. No ale jenom 2,5, ten jeden neměl nohy. No a ten jeden celý Jarda si třeba myslí, že ředitel České televize Dvořák napsal Husalku. To je vůco, zatím ji napsal Pepa Dvořák, ten slavný komik, to ví každej. Ano. Jak se na tebe dívám, hele, ty máš tu robu teda pěkně zmuchlanou, jako kdyby si v tom chrápala. Proč jsi neslíkla? Tak to by mi byla zima, ne? Ono se tam, kde jsi opila z kejsla, jako netopilo, jo? V příkopě! Pane bože! Co to máš na obličeji za droboučký pyhy? To si dřív neměla. Jo, ale oni tam hned vedle brzo ráno práškovali pole. Prosím tě, jdi si to umejt. Já zatím pustím nějakou písničku. Jo, jo, jdu. Moje šaty, Pepito, od krve mají celý líc. V krámě mám vždy nabito, já jsem řezník, kdo je víc. Nejsem řezník řadovej, hudební mám nadání. Ten můj tenor medovej, zákazníky nahání. Když prodávám libový, zpívám písně lidový. Když prodávám tučný, zpívám árie zvučný. Když prodávám šunku, zaspívám si dumku. A když prodám špekáčka, dám si nějakou z Janáčka. Nedávno jsem ochraptěl, k tomu kašel hutnej. Ani tón jsem nezapěl, byl jsem z toho smutnej. Prochrapot jsem dlouhý čas, masně ani nehlesnul. Netáhl můj krásný hlas, obrat masa poklesnul. Když prodávám libový, zpívám píš
písně lidový, lidový. Když prodávám tučný, tučný. Zpívám árie zvučný, zvučný. Když prodávám šunku, šunku. Zaspívám si dumku, dumku. A když prodám špekáčka, špekáčka. Dám si nějakou z Janáčka. Moje šaty Pepito od krve mají celý líc, v krámě mám zas nabito, já jsem řezník, kdo je víc. Rolety už ani v noci nemám v masně stažený, lidi mám zas ve svý moci, prodávám i zkažený. Když prodávám libový, libový. Zpívám písně lidový, lidový. Když prodávám tučný, tučný. Zpívám árie zvučný, zvučný. Když prodávám šunku, šunku. Zaspívám si dumku. A když prodám špekáčka, špekáčka. Dám si nějakou z Janáčka. Country Radio. Milí posluchači, naším dnešním hostem je kytarista, mistr, člen cechu houslařů pražských a karbaník Pavel Malina. Čau, Pavle. Ahoj. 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 Jak se smál, ty jo. Jseš, proto... jseš člen cechu houslařů pražských, já to neumím vyslovit, no to pro jsem, mě je to fakt těžký. To jsem členem cechu pražských houslařů, ale mě dostala s tím, jak to víš? Já to vím, protože já vím všechno, Pavle. No, tak... ale mě by zajímalo, co to je, to je nějaký středověký kult, nebo co to je? No, já si mlátí se tam houslema přes hlavu. Určitě to má historii už někde od středověku, ale je to skupina houslařů, a nejenom houslařů, ale i gitarářů, která... Houslařů jako ne houslistů. Ne, houslistů. Ježíši, ona je opravdu to, úplně to blbá, vyrábíš, nebo to hraje? Že to vyrábíš. Tak, to jsou... To je to pro jsou, naše posluchače, aby věděli, ne? To jsou mistři... Lenko, všichni to pochopili, kromě tebe. Jsou posluchači, kteří jako já si nejsou jistí, takže to potřebují trošku času. Já jsem si jistá, že naši všichni posluchači jsou si jistí, kromě Lenky Plačkový. My víme, že tu sedí Pavel Malina, přesto vám ho představíme a teď se ho zeptáme, nebo aspoň já, co teda to je cech pražských houslařů. Cech pražských houslařů sdružuje lidi, kteří stavějí, vyrábějí a opravujou housle a další strunné nástroje. A tebe by nevzali. Já bych klidně opravila cokoliv, kdybych měla kladívko a čím se tak opravuje ještě. No on je zázrak, že vzali i mě, no, protože já sám taky nástroje nevyrábím, jenom je opravuju, ale prostě a mě vzali. A jaký nejslavnější housle si opravil? Jaký třeba Stradivárky rozšlapnutý? Ne, to... On neopravuje housle, ale kytary. A já opravuju i housle. Fakt jo? No, fakt. Tak to já za tebou přijdu. Já mám Prokopky po dědovi, na který fidlám a už mi je opravoval Rostě Čapek a stejně ty kolíčky nedržej. Tak jsem si říkala, že se zeptám někoho lepšího, než je Rostě Čapek. Tímto zdravíme Rostě. Přejeme mu všechno nejlepší. Je to náš konkurenční pořad. Ten bude mít radost, Rostě. Takže jaký nejslavnější housle jsi měl v ruce, nebo aspoň jsi se opravil? Byl to starý italský nástroj, ale já si bohužel už nepamatuju autora, ale nástroj starý asi 200 let. No ale oni můžou být tak jak třeba 1000 let starý. Jak můžou být nejstarší housle? Ježiši. Ježiši, nepokládejte mi tyhle otázky. Já vím, že čím starší... Starý housle jsou s kamerem. Tisíc let... No dobře, tak vím, že čím starší, tím dražší. Takže když jsou fakt hrozně drahý, tak musí být strašně starý. Já myslím, že to stáří je nějakých zhruba 200... 20. let. No tak to zase není jak tak strašně. Ale to starý. Nejsou nástroje, které by se ke mně běžně dostaly. To jsou nástroje, kterých tady není tolik a myslím si, že spíš je opravujou
pražský mistři. A my bychom ale měli přivést na pravou míru to, že Pavel Malina je z kapely Malina Brothers. Hrál ve svém životě na kytaru asi s každým, viď, bych to tak řekla. Skoro. S Martinovou, s Hoffmanem, s Křesťanem, s Filipovou. S Bobkem, s Žalmanem, prostě snad s náma si jedině nehrál. No, s Ivanem jsem si teda ještě nezahrál tak nikdy. Dobře, my mu to řekneme, že ale nejdřív musí Ivan napsat písničku, kde budou housle. Ať hraje na kytaru. Ale to já jsem ještě Ivanovi ani vám neřekl, že já hraju mimo jiné taky na tubu a na basu, ale to ty hraješ na basu. No to právě jsem ti chtěla říct, že bohužel tak to je obsazené. Tím no, to už tam jsme dva. Jo, tak jo, tak víš. No, ale kdybyste potřebovali záskok na tubu, tak můžete zavolat. To je pravda, zavolat. Ty jsi totiž hrál na tubu, kytaru a tympány ve vojenské hudbě v Brodu, viď? To je pravda. Já vím, no. To, já vím úplně všechno to o tobě. To je neuvěřitelný. 8 let tam byl v Havlíčkovém Brodě, to jsi byl v té léčebně? Kousek vodní jsem tam byl v posádkový hudbě. No ale předtím si teda máš vystudovanou co Roudnici, viď? Roudnickou konzervatoř tě, na tubu, no. A jak na tubu, jo? Na tubu, no. Já jsem původně tubista. To je dobrý. Takže vojenská kapela byla na tubu. Tam to bylo na tubu. No. Hele, a jak vypadá studium na vojenský konzervatoři v Roudnici? Jako dopoledne cvičíte a odpoledne pochodujete? Ne. Cvičíš od rána do večera. Ne, tam samozřejmě byla to vojenská škola, takže jsme nosili uniformy, ale byla to konzervatoř a vyloženě tam šlo především o hudbu, protože oni z nás potřebovali vychovat kvalitní jakoby hráče, protože tenkrát ta síť jakoby orchestrů vojenských byla obrovská, v každém pomalu okresním městě byla vojenská kapela a potřebovali je furt doplňovat, jo, takže... A co tak jste hráli za žánr? Hráli jazz, ty vole. No počkej, ty se tomu směješ, ale my jsme fakt hráli všechno. Co jste hráli za žánr? My jsme hráli všechno. No rockovou hudbu asi nehráli. No tak co hráli, pochodovou hudbu a nic jiného. Hele, ve škole jsme hráli samozřejmě klasiku. Jo, a to jsme, tam byl i velký orchestr, klasiku dechovej, jste hráli, no jasně, jo. Tam byl i velký symfonický orchestr, protože v té Roudnici byl systém, že každý student měl 2 nástroje, jeden do dechového orchestru a druhý do symfonického orchestru. Musel, jo. Musel, no. A co, když mu to nešlo? Tak musel jít střílet z tanku. Třeba já, rukama jo, ale zkoušela jsem tubu i trubku a já prostě nemám nátisk, no. Já mám tu hubu moc velkou. Mně se tam vůbec nemáš. Nevejde do toho nátrubku. A když to zkouším, tak se nic nevozívá. Tak si tam zkusila nějakou věc spávku. Ne, to je jenom tím, že jsi měla špatného trenéra. Já bych to tím, já jsem neměla já nikoho, vysvětlil. Já jsem si to zkoušela sám. Tak já někdy, až za tebou přijdu, to vezmu sebou tubu a půjčím ti. Můžeš to zkusit. Tak to se těším. Takže ty jsi měl teda kytaru? Ne, já jsem v Roudnici měl tubu a violončelo. Jo, violončelo, ty jsi vlastně chudáčku chodil do housy a oni ti tam řekli, že máš špatný návyky. A no, dali tě na violončelo. Takže jsem dělal tubu, čelo a kytaru, k tý jsem se dostal až daleko později. Až když jsem se vlastně kytarou živil, hrál jsem s Věrou Martinovou, tak jsem si říkal, že veškeré moje hraní stojí na dost chatrných základech a přihlásil jsem se na ješkárnu v Praze, tak jsem ještě pak dělal tady až na po kytaru. Až po tom hraní v té vojenské kapele. No, až když mě pustili z armády. A tak na ješkárně jsi se teda učil opravdu jinou hudbu, než kterou si potom celý život hrál nebo no, hraje, že jo? Jo, jo. Tam se dělala jako jazz. Hodně jazz. No. No ale tím pádem chápeš, že třeba countryový písničky mají fakt divný harmonie, viď? Že to vůbec jako není tak, jak by to mělo být, že jako najednou je tam z ničeho nic e-mol prostě. Jo, a to je špatně? Ne, no tak ne, uznej, že v tom jazzu jsou ty harmonie takový logičtější a pak když přijdeš do té countryové písničky třeba jako Nedvědi, nebo jsou takový zvláštní ty harmonie, to jako zajímavý, hezký, ale zvláštní, to nečekaný. To je zajímavý, co říkáš, já to vnímám přesně naopak. Já taky bych řekla, když to slyším, že je to opačně. Tak je vidět, že tě na té ješkárně nic nenaučili. No.
No takže k čemu máš nejblíž? Takže jsi začal pochodovou hudbou, potom na Ježkárně jazz, teď kontra country. Nejblíž mám celý život ke country. To už od malička nevím, čím mě to uhranulo, ale miloval jsem to. Když nám bylo 7 a začali jsme hrát první akordy, tak jsme se učili slavíky z Madridu a znám Zemplnou mlíka. A tyhle, tak bylo tady nic jiného nebylo, buď nebylo, to dechovka, no. Nebo tohle. A byli ještě Rangers a Greenhorns, jo, takže písničky. A s Valdou Matuškou si hrál, ne? Hrál. A z těch všech kapel, s kterýma jsi hrál, teda co tě, která má nejhorší? Já už si to nepamatuju. Dobře, tak teda ta fádní otázka, která má nejlepší? Ta jeho teď. Hele, to je pro mě jako dost složitým způsobem položená otázka, ale spíš bych na ní odpověděl tak, co jsem si nejvíc užíval, a to bylo opravdu hraní s Valdou Matuškou, protože on byl obrovská hvězda, když se sem vrátil z Ameriky po revoluci, tak prostě ty sály a sportovní haly a všechno bylo vyprodané. A tam jsme si opravdu užívali jakoby tu slávu, jak se říká. Jo? A podobný to bylo s Lenkou Filipovou, která taky jsme jezdili veliký šňury i na Slovensko a kolikrát jsme byli třeba 2 dny v jednom městě, protože tam ty sály byly tak vyprodaný, že jsme museli udělat 2 koncerty po sobě. Takže to jsem si užil jakoby, jak to říct, no. Tou atmosférou, tou velikostí těch kšeftů. No, no. No a kde bys měl největší prostor jako pro nějakou invenci vlastní? V jaký kapele tě nechali dělat, co chceš? To bylo u Pavlínýšový a u Žalmana. Tam jsem měl obrovský prostor, co by hráč, protože nás bylo málo a já jsem tam byl, dá se říct, jakoby jediný solista a díky tomu jsem tam měl obrovský pole působnosti. A teď ve svý kaple v Malena Brothers? No tam jsem jeden, tam se jeden ze 4. Seš tam jako kapelník nebo se ne, dohadujete ne. Prostě rovným dílem? My kapelníka nemáme, ale jako nejmenovaný umělecký vedoucí je Luboš, bych řekl, protože ten, myslím si, že ten má největší přínos, ten umělecký do kapely, ale jinak tam máme úplnou demokracii a všichni skládáme. To je chyba, měl bys si se nad tím zamyslet. Jo. A převzít to. A teď nám řekni, co si zahrajeme jako první písničku. No, tak nějaký vaší Malina Brothers, ne? No? No, tak tam dejte něco od Malina Brothers. No, tak řekni co. Tak dejte tam třeba písničku mojí novou, kterou mi otextoval Pepa Lábus a jmenuje se Navracím se. Navracím se mám v duši příšeří, v očích sůl, když sám tady u dveří. Postávám a dál, jako bych se bál vstoupit tam, kde jsem to znal. Brány střeží plot a tiše sketují, jaké množství vod už prošlo metují, když jsem já tu byl a pak zvítězil. Čas jen tím, že dal mi cíl. Nad vsí, když zní klekání, zrudlé slunce nad strání, choulí se a chystá se už spát. Na potoce zastájí, vlnky s větrem zpívají, píseň, kterou měl jsem kdysi rád. Vyvětrám k sousedům,
Celý starý svět ukrýval tenhle dům ve svých útrobách, které hlídal prach, ale mám ho už na dosah. Nad vsí, když zní klekání, zrudlé slunce na strání, choulí se a chystá se už spát. Na potoce zastájí, vlnky s větrem zpívají, píseň, kterou měl jsem kdysi rád. Navracím se zpět, v duši příšeří, vstoupit tam, kde jsem to znal. Jaro z Country Rádie. Milí posluchači, tenhle hedvábný hlas patřil našemu dnešnímu hostu Pavlu Malinovi z Malina Brothers. Pavle, ještě jednou vítej. Já se tě musím zeptat na ty tvoje bratry. Takže vy jste tři bratři. Přesně vy jste tak. Se najednou teď jako na starý kolena rozhodli, že založíte kapelu a celý svůj dosavadní život jste každý hrál někde jinde v nějakých jiných kapelách. No už 2010 dnes jste to založili. Jo. Jo, tak to už je 2010. Dávno. Ale hlavně, a hlavně to letí teda. Ta kapela vznikla spontánně, my jsme nechtěli mít kapelu, ale nás kamarádi v Náchodě vždycky, když jsme zahrali někde v hospodě, tak oni říkali, vystupte s tím veřejně a to a my nemůžeme vystupovat. Hele, a proč se nemenujete bratři Malinové? To by bylo lepší, ale možná, že by vás žalovali ty ebeni. my se jmenujeme Malina Brothers, protože je to název tvrdého úderu. Ale i kdybyste třeba jeli do Ameriky, což ty už jsi tam byl mnohokrát na nějakých velkých akcích, že jo, tak byste tam krásně mohli, to, ten název by i, nevím, jestli by, jak by přečetli Malina. Rozbery. Što to úplně v pohodě, Malina. Malina Brothers, oni vyslovují úplně v pohodě. Jo? A byl to jeden z důvodů, proč jsme tomu dali mezinárodní název a už jsme v té Americe byli třikrát s bráchama. Jo. No. A na těch, v tom Nashvilleu, jo? Na nějakém tom country festivalu. V Nashvilleu, počkej, byli jsme s bráchama v Nashvilleu? Byli taky. A ty jsi tam nějaký pečený, vařený, ty jsi tam byl několikrát, že? No my jsme tam... Všece jako ty v Tajsku. Já když jsem hrával s druhou trávou v 90. letech, tak my jsme od roku 93 jezdili do Ameriky každý rok. Někdy, my bychom taky někdy rádi, i dvakrát. Ale Mládek no, nelítá, takže jsme tam byli jenom jednou, protože tam je lodí. A to se jede 14 dní, týden tam, týden zpátky, takže od té doby už nechce. On prý čeká, až bude tunel a pak bude tunel. Já se ho musím zeptat, jaký to bylo na té lodi. No říkal, že dobrý, prý tam jen žrali připrav a pili. Připrav si půl milionu a můžeš jet. To ne, to není takhle drahý vůbec, ale to je jako v pohodě cenově, ale časově je to dost náročné. Že? A taky si sežeň kamaráda, abys tam nebyl sám v kautě. Jo, on totiž nikdo s ním nechtěl jet. On jel sám. Ne, to ne, ale ne, tak se rozdělili, jednu cestu vylosoval se dobrovolník. Skalník, náš kamarád, ten měl dobrou cestu, ten letěl z Toronta do Prahy, tam nastoupil na Florenci na autobus, jel s Ivanem autobusem do Londýna, pak vlakem do Southamptonu, tam nastoupil na loď, jel 7 dní lodí, vystoupil z lodi, nastoupil do auta, jel 3 dny do Toronta a byl zase zpátky. A řek, že s Ivanem lodí zpátky už nechce. To musel se nejít. Znova, ale to pak jel někdo ne, ale jiný. Počkej, zpět k Malina Brothers, s tím to jim k těm tvým bratrům, tak co dělají za muziku, kde hráli, jaký, jako čím jsou zajímaví? To bychom tady byli do zítra, ale tak my jsme všichni profesionální muzikanti a celý život doprovázíme nějaký slavný zpěváky. Takže a oni zpěvačky. Taky vystudovaní prostě konzervatoři. Jo, všichni jsme vystudovaní muzikanti. A co dělali maminka, tatínek? Jakože splodili 3 takový talentovaný syny. Maminka dělala předlenu a tatínek dělal soustružníka. To neexistuje. Předlena dneska dávno neexistuje, ne? No, dneska ne, ale tenkrát jo. V Náchodě neslyšela tepna Náchod?
Ne, Lenka nic no, to je výpadovka neslyšela. Na Polsko. To byly bývaly Bartoňové fabriky, že jo, kterých na Náchodsku je spousta. A tam byl velmi úspěšný a rozšířený textilní průmysl, přesně, takže tak. Na Náchodsku všechny ženský pracovali v tepnách. No. A tepna je továrna na oblečení. Tepna je textilní podnik Náchod. Já myslím, že to je dálnice. A nebo tak. Protože jediný, jak znám Náchod, je, že to je teda krst centrum, se jede do Polska. A pak ještě teda mám v Náchodě moje dva kocoury, čímž je zdravím. Ale ty jsou v Babí a ty jsi na druhé straně. To jsi na druhé straně. My jsme Náchod. Na druhé straně, my jsme v Bražci. Ty jsi v předhůří Krkonoš. Orlických hor spíš. No ne, to je mezi Krkonošem a Orlickým. Tak nějak, no. Takže ty no, máš ale blíž. Do Orlických to máme blíž, no. Jo? Hmm. Ale taky asi je to tam zajímavější, než ty turistický Krkonoše. Čovče, my tě do těch Krkonoš moc jako nejezdíme. A jezdíš na lyže? Jezdím, no. A jezdíš s Baťohem do lesa do Orlických hor? Jo. Ty fakt jezdíš ještě s Baťohem a jdeš spát do lesa. Jo, myslíš, jako jestli spím pod čerakem? No, to ne, už. Ne, to ne. Jsem si oddychla. To bych se o tebe bála. Takže spíš do hotelu, jo? Ne, no tak my to na Orlický máme tak blízko, že ráno tam domů. A večer spát. No spíš jako jak trávíš dovolenou, když jako je to ideální. Když jsi takhle v horách. Čoče, to je zajímavý, my jsme přišli na to, že když je hezky teplo, tak k Baltu to máme pár hodin, tak my teď jezdíme k Baltu. Do země. Tam nahoru, protože ono je tam jako vlastně hezky. No, tam je krásně. Ono se oteplila planeta. Oteplilo a tam je to jak v Chorvatsku. A já jsem, no to úplně ne, ale i já jsem tam vlezl v loni do toho moře a to už je co říct. Takže. Jo, jenomže v Baltu jsou buď vlny nebo synice, takže tam já vůbec a v loni to bylo v pohodě, bylo to poklidný, dokonce jsme ani nepotřebovali takový ty zástěny, víš, jako to, to bez toho se tam normálně prej nedá bejt. Tak proto jsou Poláci jaký otrlí chlapy, protože mají Balt, že Italové, podívej, ty mají normální středozemní moře. Všichni nosí úzký kalhoty a mají načesaný vlas. A ty o moři něco víš, viď? O polském moc ne, já se tam bojím. Mí tam mají ty proudy a vlny a vždycky jsem slyšela. A měla bys to zkusit, Lenko. Děkuju. Třeba bychom se tě konečně zbavili. Já Polsko znám jenom, když jsme jezdili s Benjo Bandem, tak to bylo dostatečně odstrašující, abych už se tam nikdy nevracela. Co kecáš? To bylo pětkrát větší než Čechy a náš tehdejší manažer nám domluvil, že hrajeme jeden den na západě, druhý den na východě, protože si myslel, že to je jako z Aše do Brna. No, on nevěděl, kde to je. A my jsme vůbec nespali a jenom jsme jezdili autem a hráli. To je pravda, ale Poláci jsou výborný publikum a bylo to jako, byla to hezká zkušenost v tom Polsku. Hele, ale to ti řeknu zajímavou příhodu. My jak lítáme do té Ameriky, tak v Chicagu tam je hodně Poláků. Hodně, no. A některý z nich pracují taky na imigračním na letišti a my jsme tam naposledy jeli a my tam jezdíme vždycky na pracovní povolení, takže opravdu deklarujeme to, že jsme muzikanti, máme sebou kytary a tak. A tak nám tam tuhle jeden imigrační říkal, a vidíte, jde hrát sem Jožin z Bážin, že? takže jasně, ten Ivan je opravdu jediná, mezinárodní. To je jediná píseň, kterou znají po celém světě, Škoda lásky a Jožin z Bážin. Tak to nás pobavilo. No a co teda teď z Malina Brothers chystáte? Někam zase třeba? Ale my teď nic nechystáme, protože jsme vlastně vydali teď úplně čerstvě novou desku v Peřejích. A kvůli tomu tady taky seš. Lenka opravdu je informovaný moderátor. Ona vždycky si všechno o tom člověku zjistí. Já jsem ti chtěla nahrát, aby jo, si to jsme nahrála hezky. No, takže teď úplně nic nechystáme. V podstatě teďka jenom objíždíme republiku. Turné. Máte turné? Všichni mají turné. To víš, že máme turné. Jsem uprostřed turné dneska. Jako Praha, Ostrava, Plzeň, Olomouc, anebo jedete jako my, Horní Polná, Dolní Chabry. Ne, já totiž zjišťuju, že my máme normálně radši takový ty jako malý kluby a jakoby takový intimnější místa. A ty to máš jak teda? Co myslíš? Kde radši hraješ? Máš rád, když je 10 000 lidí na festivalu? Já mám radši taky komornější hraní. Takže takový ten Nashville, tam si jezdíš jenom zařádit, jo? Víš co, v Nashvillu, tam my jsme klasický koncerty neměli, my jsme si tam zahráli v hospodě, která se jmenuje Station Inn, a to je opravdu v centru Nashvillu
stará. Aha, tak já si to představuju jako nějaký obrovský festival, nějaký. Ne, to opravdu vůbec. Country někde v savaně, nebo co to ne, tam ty Američani. To se v Nashvillu se to úplně tohle neodehrává, v Nashvillu tam se spíš ta muzika vyrábí, tam je spousta nahrávacích studií a je to spíš ten gramofonový průmysl v Nashvillu, jo. Hmm. Ale jinak z Broadwaye se vlastně stala taky obrovská turistická atrakce. Z Broadwaye, která v 90. letech tam úplně chcípnul pes, tam se nic nedělo, to byla zašlá sláva, tak dneska tam jezdějí traktory, táhnou valník a na tom sedějí turisti, prostě chlastají pivo a to jezdí. To jako v Praze, to je všude. No, trošku se to tak zprofanovalo. V Praze ale jezdí traktory lenko z jiného důvodu. Ale chtěl jsem říct zpátky k té otázce, že tam je hospoda, která se jmenuje Station Inn a to je klub, kam se vlastně večer po práci sjíždějí ty muzikanti, profíci a tam se hraje. Je tam i otevřená scéna, myslím, že v pondělí nebo v úterý, že když seš muzikant, přijdeš, tak si tam můžeš i zahrát a tak. A tam jsme si teda párkrát zahráli ve Station Inn v Nashvillu. Prosím tě, já se tě musím zeptat, vážná otázka. Já jsem si o tobě našla, že rád střílíš a sbíráš zbraně. Starožitný asi. A že by si rád žil v Texasu nebo v Mexiku, mohl bys to nějak vysvětlit? Můžu to vysvětlit, ale tato informace, já musím říct, že už jsem ji trošku přehodnotil. To bylo v době, kdy jsem byl mladší, mně se v Americe strašně líbilo. Vždycky jsem se tam cítil hrozně dobře a tak jsem vždycky tak jako říkal, že kdybych si mohl vybrat, kde bych chtěl žít, tak by to bylo tam. Ale teď už, jak člověk zestárne, tak jsem spíš přilnul k té domovině a jsem tady vlastně šťastný a spokojený. Ale jinak tu lásku k těm americkým historickým zbraním mám pořád. Trošku je sbírám, ty Winchesterovky, Colty a tyhle věci. A tak je opravuju tím, že jsem řemeslně jakoby nech to říct. Zdanej, zručnej. Tak jsem se pustil i do těchto věcí a dělám i servis na tyhle ty historické americké zbraně, Winchesterovky a podobně. Nejdřív těch houslí střelíš, pak je opravíš. Tak si pustíme další písničku tvojí. No já, jestli můžu, tak já bych teďka zahrál takovou countryovou instrumentálku, kterou jsem natočil na projekt, takový solovej, který jsme natočili s Mirkem Hulánem a s Michalem Hrončíkem a jmenuje se Guitar Session a ta skladba se jmenuje Taky ráda. Thank you.
Posloucháte Hovory z Loun. Milí posluchači, naším dnešním hostem je Pavel Malina, autor nebo spoluautor desky V peřích, která se stala, nevím, jestli to víš, Pavle, jakoby nejoblíbenější deskou tohoto roku na country rádiu, že si jako lidi o ní nejvíc píšou. Máš radost? No to je úžasný. Píšou si oni, že jich chtějí zadat a poslat z country rádia. Ne, že jich chtějí zahrát. A to je ale hrozně pozitivní, protože jako, že si třeba nepíšou furt jenom o Nedvědy a tak, že jo. Nebo o Pacifik. Nebo, no dobrý, nebo necháme toho. Snad o Benjo Band, ne, si píšou nejvíc. No to asi těžko, Lenko. Já myslím, že no nic. My jsme trošku mimo tento žánr, že? Hele, Pavle, a ty seš karbaník, jo? Já jsem karbaník, vášnivý. A jako počkej, hraješ o prachy, takže seš gambler a nemáš prachy tím pádem. A máš exekuce. No, my hrajeme korunový, mariáš. Jako, jako o korunky. O korunu, no. A doopravdy, mariáš, jako mezi lidma nebo na počítači? Ne, no máme živě. My se scházíme každou středu u nás v Bražci v hospodě, máme partu a hrajeme mariáš, takzvaný korunový, čili základní vklad je koruna. Takže teď si to řek a policajti příští pátek tam budou narazit. To není nelegální. Naštěstí říkal Pavel ve středu, takže tam pošle fízli v pátek, buď v klidu. Ale Pavle, ten mariáš, to je taková známá hra ze všech možných filmů a prostě v čem to spočívá, to by mě hrozně zajímalo. Ježišmarja. Je to složitý, jo? Já myslím, že to je jako peší. To je strašně složitý. To je takový čtvrté tuty, boty, kalhoty. Hele, to jsem přesně chtěl říct. Flek, re, tuty, boty a to kalhoty, opravdu říkáte, kaba. Jo? My fakt to říkáme. Ale no. My to říkáme u flašky teda. Boty, kalhoty, podprsenka, to je no flaška tak? Prostě, taky o korunky. Počkej, takže ty hlásíš, co máš, nebo jako jak? Ne, no tak tam vlastně princip je v tom, že hrajeme ve třech a jeden volí trumfy a ty dva zbývající hrajou proti němu a točí se to furt dokola. Aha, jo? Tak je to jako poker trochu. To není. Ne, tak v pokru taky se točí ten jeden, no nic, ale to nemáme to zabrávat. Já vlastně neumím žádnou hru, tak akorát tak... No, žolíky ne, jsme hráli. Kopat s míčem. No a takže teď jsi jako bohatý, postavil jsi nový barák, vyhrál jsi hodně na tom? Na tom, v tom mariáši, no na pergolu jsem si vyhrál. To je paráda, to tě musíš být oblíbený. Po korunách jsem si vyhrál na pergolu, no ale... No máš nějakou hliněnou, ne? To jsi udělal sám, ne? Jo. Sám z vlastního lesa pokácel a postavil. Ty jsi jako obral kamarády o tolik korunek, že... A pořád tě zvou, jo? Jo, oni mě mají rádi. Já jim to zase vrátím příště. Pavle, a ty jsi, prosím tě, byl občanem Písku taky docela dlouhou dobu. Já jsem v Písku žil asi 20 let. Ty jsi se tam přiženil, nebo to? Přesně tak. Z Náchoda. Z Náchoda jsem se přiženil do Písku. Musíme říct našim posluchačům, že se tam seznámil s Ivanem, že jo, když si k tobě šel nechat opravit housle, nebo co? Ne, s Ivanem. Ivan tenkrát jsem měl Písku. Lenka ani neví, na co ten Ivan je. Přemýšlím, co když opravuješ struné nástroje, počkej, jasně, banjo, co blbnu. Ne. To je taky prosím struný. Tě, Ivan mi tenkrát... To je vrchol, to je prostě... Milí posluchači, ona to nehraje. Tohle je realita. Prostě Lenka neví, na co hraje Ivan Mládek. Po 30 železně, já myslela, že elektrický. Tak... Jo, jasně, prosím tě, Pavle, vůbec se s ní nebav. Ne, on mě přinesl, pamatuješ si Gitariano? No to víš, že si ho pamatuju. No, můj táta na tom zkrachoval, do teďka dluží asi půl milion. Jo, tak tvůj táta se dal dokupy s Ivanem. No. Ivan takže je výborný zatím, obchodník. Takže ty jsi se na tom s Ivanem seznámil, tak můj táta se na tom s Ivanem rozhodl. To je ale bohužel taky pravda. A zatímco ty jsi ho opravil, tak můj táta ho sestrojil. Nebo ne, sestrojil. A to on tam přišel s čím, že neměl napáječ, nebo? Ne, on tenkrát si přišel pro mikrofon a pro nějaký příslušenství. Přišel si ke mně nakoupit. Aha. Tak slovo dalo slovo, zjistil, že jsi muzikant a od té doby se kamarádí. No a příště přišel znovu a víš proč? Protože chtěl, abych ti sehnal piano.
Jo, no tak to ale nějak máš nedopadlo. Ho do dneška? Jo, jo, dopadlo a to vlastně dobře, ne, já ne, to aha. Jsem měla pro člena rodiny jednoho, ale jo. To byl nějaký starý, to je pravda. A ty jsi nám sehnal vůbec už jako celý kapele různý zajímavý nástroje. Si pamatuju, teď nedávno jsme jeli s kapelou někam do nějaký Ostravy. Do Ostravy. Tam byl nějaký pán, hodně starý takovej, ten přivez z Ameriky nějaký banjo. Ale on vůbec nevěděl, kdo jsme, to bylo hrozně vtipný. No on žil celý život v Americe, takže byl taky trošku nepolíbený. No právě, to bylo tak sympatický, že vůbec jako ne prostě jako prodal banjo někomu. Ale banjo bylo krásný. No žil, to bylo, to je neuvěřitelné. Prvorepublikový Bacon and Day. Bacon, a proč se to jmenuje Bacon and Day, jako slanina a den? To jsou, podle mě jsou to jména těch tvůrců, víš? Fakt? No já si myslím, že se tak jmenovali, no. Ty chlapi, kteří měli firmu někdy ve 20. letech v Americe, pomenovali to Bacon and Day. Když by se někdo jmenoval John Day? Proč ne? Fakt jo. No nevím. No co čumíš, Lenko? Já vůbec přemýšlím, jako proč se bavíme o nějakém banjo, který je z roku z první republiky. To je hrozně zajímavý, to přece Lenko, není to jako se vůbec nedá sehnat. Čím starší banjo, tím lepší. Nejdražší no banjo má roztěčopek a ty jsou úplně nový. To není vůbec pravda. Nejvíc ceněný nástroje jsou právě předválečný americký banjo. Lenko, já ti to vysvětlím na autech. Třeba normální škodárna teďka stojí nevím kolik. A škodárna, která je stará třeba, já nevím, 60 let a je zachovalá v tom stavu, co bylo to banjo, tak stojí mnohem víc, už to chápeš? A bude to čím dál horší, protože až budou elektrický, ty budou nejlevnější. Ty nebude chtít vůbec nikdo. To uvidíme. Víš, jak budou drahý, budou v budoucnu obyčejný naftový a benzínový auta? Oni je zakážou a budou zadara. No budeme jak na Kubě, budeme mít naleštěnou škodu oktávku druhý řady. Hele, Pavle, a ty si teda nějak to v písku pak zapích a vrátil jsi se do rodného Náchoda, přesně, že jo? Tak, no. Ale jako v tom písku to tam furt nějak zůstala taková po tobě stopa, bych řekla. Že jsem několikrát slyšela, no tam pan Malina má ty hudebně, říkám, už je tam, ale nemá asi 10 let. Takže ty jsi to prodal, ne, ten obchod? Já jsem to prodal, já jsem to tenkrát zavřel, všechno jsem zavřel, rozprodal a vrátil jsem se do Náchoda. Ale oni se nechali na obchodě tvoje jméno? Ne. To jo, jsem tam, neprodal. Je tam furt hudebně Malina. Tvoje telefonní číslo. No a ty máš děti, tak děti to nepřevzali, ne? Nepřevzali to děti, nějak, děti v té době studovali a nevěnují hudbě vůbec. Dcera ne vůbec a syn, ten se věnuje hudbě, hraje na housle. A dcera vychovává vnučku, ne? Dcera vychovává dvě už vnoučata, no. Ty se máš. Mám, jako, no. Drandíš kočárem? No ne, protože já jsem v Náchodě a ona je tady ve Studulkách. Musel, no. Jo, tak to je... No, tak dneska půjdeš, ne, na procházku? povinnou dědečkovskou. To je pravda, to by si měl, Pavle. Ale jezdí k nám pravidelně do Náchoda, tak v Náchodě si je užiju. Tam je krásně na rozdíl od Studulek. Čistý vzduch, viď. Lenka si furt myslí, že jsou to Krkonoše, ale nejsou, Lenko. No tak, my to skoro Polsko. Hele, a vy tam máte nějakou takovou strašně velkou vodu, viď? Myslíš metuji? Zemplínská šídeva, jak se to jmenuje? Jak to umetuje naše Máňa fetuje, to je Ivanov text. Ne, jak se to jmenuje, to jezero? Ježiš, to vůbec neznám, tuhle písničku. Neznáš, počkej, tam dole umetuje. V údolí umetuje, jo, v údolí umetuje naše Máňa fetuje. To vůbec nevím, že Ivan napsal i písničku, která se vztahuje k naší domovině. A vy tam máte nějakou jako přehradu nebo jezero? Rozkoš. Tam je přehrada Rozkoš. Ano. To je u České Skalice. No a tam je nejstudenější voda z celých Čech, že? No to asi jo. A koupal ses tam někdy? Jo, my tam v letě občas chodíme. Mě to hrozně zajímá vždycky, ale my bohužel jezdíme kolem jako jenom na koncerty. Sem a tam, vždycky to vidíme, ale nikdy nemáme čas se tam vykoupat. Tak Pavle, můžeme se s tobou domluvit, že letos nám to tam nějak jako rezervneš? Já vám to tam domluvím. Jenže my, když jedeme okolo, tak kluci vždycky křičí, že nechtějí zastavit. Tak jo, my ti moc děkujeme. Jsme domluvený na léto na Rozkoši. To jsem zvědavá, jestli to vyjde. To se budu moc těšit, ale dejte mi to vědět dopředu. Děkujem, ty budeš taky na kšeftě určitě. Že jsi dorazil až s Orlickou Krkonoš. Přejeme tvé desce v Pezejích. To je v Pezejích, metuje asi, jo?
Určitě. Pezejich metuje, ba ne, Pezejich ti přejeme, aby se strašně prodávala, poslouchala, byla to prostě úplně historická deska český country, country nebo čeho, folku? No, ono to zní trochu irsky chvílema. Řekněme folk a country. Folk a country. Dobře, tak mnoho úspěchů a měsíc. Díky, ahoj. Díky. A malinabrothers.cz, jo? Tak. Tak jo. Příteli můj, já vím, že učil jsi mě řeku znát, jak svůj stín. S tebou jsem písně hrál, zahodil splín a strach. Tehdy stál jsem jen opodál, ty s rukou máš. Hlavu měsíční svit, jak opojný byl ten čas, kdy svobodně můžeš jít a věřit v nás. Hip, hip, já, nechte nás být, ať roztáhnem svá křídla nad řekou. Hip, hip, já, jen chvíli sní. A v čase zastavit. Chtěl jsi svou cestou jít a neříkat, co se má. Každý den písní obarvit, ta mračna šedivá. Hořký teď nádech má, píseň, co údolím zní. Divoký proud tě stáh do peřejí. Hipí já, nechte nás být, ať roztáhnem svá křídla nad řekou. Hippy já, jen chvíli snít a v čase zastavit. Hippy já, nechte nás být, ať roztáhnem svá křídla nad řekou. Hippy já, jen chvíli snít a v čase zastavit. Vážení přátelé, sport je na jednu stranu velice zdravý a užitečný, ale na druhou stranu je zase velice škodlivý a někdy i dost nebezpečný. Popodívejte se, vemte si třeba takový orientační běh. Spousta závodníků při něm v lese zabloudí, ztratí se a už se nikdy nenajdou. Je to pravda, na druhou stranu, že se při tom orientačním běhu zase spousta závodníků z minulých ročníků v lese zase najde. Ale jinak je to strašně nebezpečný sport. Nebo takový třeba skok v vodiči.
je strašně nebezpečný, když se skáče v nějaký místnosti, kde jde nízký strop. A u toho stropu se to točí ta vrtulek kvůli klimatizaci. Když teda nějaký závodník do ní vlítne, no tak jsou to jatka. Zase když ty závodníci v otyčiska skáčou venku, víte, jaký v té vejce dýchají zdravý vzduch? To taky si myslím, že dost nebezpečné je třeba takový trojskok. Já jsem znal jednoho trojskoka, byl to vynikající závodník, měl výborné výsledky, ale by byl to primitiv a neuměl pořádně popočítat. Jenom při závodech skočil, špatně to spočítal, místo třikrát skočil asi desetkrát a vyskákal ze stadionu až na ulici, přímo pod autobus. Taky si myslím, že dost nebezpečné je lední hokej. Když se hraje na nějakým tenkým ledě. V Rusku se prý stalo, že při nějakým hokejovém utkání se prolomil led a v obě kompletní mužstva i s rozhodčím šli ke na hladině zůstal plavat a akorát nějaký voloďák, který se dem se tím přežral hrachem. Teda ale zase musím říct, že voda je na druhou stranu zdravá a spoustu závodníků už vylečila. Jeden můj starší kamarád, taky bývalý sportovec, měl těžce nemocnou prostatu a každé 5 minut mu musel chodit na malou. No a vy vidíte, od té doby, co dělá plavčíka v Podolí a celý den stojí popás ve vodě v bazénu. Tak přestože pije jedno pivo za druhým, nejde za celý den ani jednou na záchod. Tak ho ta voda vylečila. Ale co je úplně nejhorší, když sportovci z radosti hážou svoje sportovní nadšení do diváků. Třeba nějaký tenista, když vyhraje tu turnaj, ho hodí z radosti do diváků tenisák. Nebo nějaký gymnasta, když se mu hezky podaří zacvičit sestavou, hodí do diváků kozu. Nebo roztočenou kladinu. A nebo nějaký krasoboruslas, když se mu hezky podaří tanec na ledě, z radosti hodí do diváků se svojí partnerku. S bruslema napřed. A potom to je.
Milí posluchači, mějte krásný, veselý květen, užijte si 8. máj. S pomláskama, nebo s čím se chodí? 8. máj si užijte té osvobození, Lenko. Užijte si osvobození a brzy na shledanou. Osvobojte se a líbejte si pod stromama. Pa, pa. Zamrzla říčka, budeme hrát hokej. Nabrousím si u bruslí šrouby, do zatáček budu běhat, okej. Nemáme puk, je nám to fuk, a budeme hrát zmrzlou žábou, ani hokejky nemáme, na detaily nedbáme. Co kábu, přihrej žábu, já jim jí tam fouknu. Nebo radši sám piš na bránu, já se zatím na puklinu kouknu. V tomhle trupnul, já tam první hupnul, vracíme se do kabin kraulem. Takže žába puk vyhrála, ve vodě se rozhřála. Pjong.